Dobrý den, vážené publikum. Jmenuji se Jakub Majdančík a připravil jsem si pro vás prezentaci na moji středoškolskou odbornou činnost. Ta se konkrétně bude zabývat větrnými elektrárnami a nejprve vlastně vysvětlím motivaci k práci, následně cíl práce a její reálný rozsah, poté, jak jsem práci vlastně realizoval, tedy popíšu konstrukci na testování vrtulí a zkoušky, které probíhaly, a poté vás seznámím s výsledky zkoušek, nějakým možným budoucím výzkumem a následně na závěr bude závěr. Abych se vlastně ještě nějak detailněji představil, tak jsem student, který studuje v Brně na gymnáziu Matyáše Lercha a již několik let mám zájem o obnovitelné technologie. A to především větrnou energii, protože je dostupná všude. Každopádně, jen tak z vlastního zájmu jsem asi rok nazpátek na zahradě domu, kde bydlím, postavil menší platinnou větrnou elektrárnu. Nakonec fungovala poměrně v pohodě. Ale uvědomil jsem si, že je u ní ještě velký potenciál pro nějakou optimalizaci. A co tím vlastně myslím, nějakou tou danou optimalizací? No, ono v Česku fouká poměrně málo, což jde vidět i na grafu, který je vpravo dole. A tím pádem je možnost optimalizovat poměrně hodně parametrů, aby vrtule fungovala v daných omezených podmínkách co nejlépe. Jedním z těchto parametrů, nebo parametry, které si můžeme uvést, jsou třeba počet listů vrtule, úhel listů vrtule, případně samotný materiál vrtule. Já jsem každopádně v práci stihl postihnout jenom primárně počet listů vrtule a taktéž pokrytí záběrové plochy. Každopádně jsem testoval 12 vrtulí o průměru 170 mm, všechny byly z PLA a všechny jsem testoval v konstrukci, kterou můžete vidět na obrázku. Ta byla ze dřeva a stavil jsem ji poměrně dlouho, ale každopádně byla velmi lehce modifikovatelná a tím pádem jsem mohl si s ní dělat úplně co jsem potřeboval, což přišlo poměrně vhod. Na dalším slajdu, který nyní vidíte, tak jde zpozorovat každou z vrtulí. Jak jsem již řekl, bylo jich 12, ale zapomněl jsem zmínit, že 8 bylo inspirovaných nějakou tou mojí původní vrtulí, která tedy byla z plachet na foliovník a měla plné pokrytí záběrové plochy. Tak přesně touto vrtulí se inspiroval těch 8 vrchních. Měly vlastně všechny plně pokrytou záběrovou plochu, ale lišily se akorát počtem listů. A ten tedy byl konkrétně 2, 3, 4, 6, 8, 10, 14 a 18. Další 4 vrtule pod nimi jsou stáhlé z webu Thingiverse, který je web, což je web, na kterém jsou dostupné 3D modely ke stažení. Vlastně jsem tyto 4 vrtule stáhnul a vytiskl jen proto, abych mohl porovnat, jak si vůči nim vlastně povedou ty moje vrtule. A teď už ke zkouškám. První zkouška byla takzvaná statická zkouška. Vlastně jejím cílem bylo zjistit, jaká vrtule se sama nejlépe roztáčí, nebo spíše je schopná ve stavu, kdy se je ještě neotáčí, generovat co nejvyšší točivý moment. Což je právě klíčové, aby se následně co nejlépe roztočila. Tím pádem vrtule, která při této zkoušce dosáhla nejvyšší hodnoty, tak by samozřejmě byla považována za vítěze. Testoval jsem vrtule od 1 do 10 metrů za sekundu. Vlastně vždycky proběhl 100sekundový test, při kterém se každých 10 sekund zvyšovala rychlost a čidlo od firmy Vernier tak zanášelo hodnoty do aplikace Vernier Graphical Analysis a tím pádem vznikl krásný graf, který můžete vidět i na obrázku dole. Další zkouška byla takzvaná dynamická zkouška. Jejím cílem bylo porovnat, jak si každá z vrtulí povede v reálných podmínkách, tedy při pohybu, kdy reálně už vyrábí nějakou energii. Škoda byla, že jsem tuto zkoušku nestihl realizovat pro všechny vrtule a dokonce ani ne při všech rychlostech větru. Proběhla konkrétně jen pro, myslím, 5 vrtulí, a to jen při 6 metrech za sekundu. Ještě jsem zapomněl zmínit, že nějaká obecná hypotéza byla, že čím vyšší rychlost daná vrtule bude mít, tak tím vyšší efektivity dosáhne, což jde vidět i na grafu úplně dole.
dole vpravo. To je takzvaný graf, který ukazuje vlastně závislost efektivity dané elektrárny a vlastně efektivitu dané elektrárny v závislosti na jejich otáčkách. A teď už tedy k výsledkům. Nejlépe si vedla při konkrétně nižších rychlostech větru 600 vrtule a při těch vyšších si vedla naopak lépe 1400 vrtule. Nejvíce očekávaný výsledek, který se tedy i potvrdil, byl, že tenkolisté vrtule, nebo vrtule obecně z Thingiverse, tak nedopadly tak dobře jako ty moje, protože měly menší pokrytí záběrové plochy. Na tomto slajdu vidíte konkrétní graf, nebo graf, který zobrazuje výsledky všech vrtulí zároveň a můžete z něho velmi dobře vyčíst, jak tedy nejlepší byly ty moje vrtule, dokonce jsou vidět úplně na vrcholu, a